Juki, pojď. Pojď, Juki. Tak, sedni hezky. Sedni. Tak je hodná. Hele, balonek. Podívej. Hop. Tak, a přines mi ho honem. Honem mi ho přines. Honem mi ho přines. Jukinko. Dej. Juki. Dej mi ho. Juki. Honzík říkal, ať mu neboří hrát. Hahaha. Tak pojď, pojď, Hany. Sedni hezky. Tak je hodná, hele. Tak a přines mi ho.